ay dinirto sunog na. Sunog na sunog na. 40 pa naman degree dito. U vyústění Mánesova mostu stojí vznosná budova Rudolfína. Konají se zde koncerty a výstavy. V meziválečném období budova sloužila jako československý parlament. At the bottom of Mánes Bridge stands the lofty building of the Rudolfinum, which hosts concerts and art exhibitions. In the interwar years, the building served as the seat of the Czechoslovak parliament. Am Ende der Mánesbrücke steht das Rudolfinum. Dort finden Konzerte und Ausstellungen statt. Zwischen den Weltkriegen wurde das Gebäude als tschechoslowakisches Parlament genutzt.